Indiáni ve městě, indiáni ve městě, indiáni. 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 Indiáni. Starý muž sedí u ohně a vypráví příběh z dávných dob, kdy se mladí chlapci vydali na cestu za světlem a za potravou, za dobrým lovem, za místem k životu, za obzorem, a nikdo z nich z té cesty už nevrátil se zpět. Všichni dávno odešli a stazec zbyl tu sám. Hey! Indiáni ve městě, indiáni ve městě, indiáni. Indiáni ve městě, indiáni ve městě, indiáni. Indiáni. Někde daleko a jinde sedí mladí muži znehybnělí, s tvářemi ozářenými obrazovkami, na kterých se míhají postavy a démoni, co vedou boj o větší život, o ztracenou duši. Neříkají nic, jen slova, co nedávají smysl. Posílají zprávy o ničem, od nikud a nikam. Potom jedou v silných vozech zabíjet budu. A umírají sami, ani bojovníci, ani lovci. Hey! Indiáni ve městě, indiáni ve městě, indiáni. Indiáni ve městě, indiáni ve městě, indiáni. Indiáni. No, Matu. Přijde na chatu a lemtá pivo. A ještě k tomu cizí. Tak jako v pohodě. Ale na ten první vezmeme tam to lano tak, jak je, tu 60, a odjístíme si to, jo? Tam jsou po 50 metrech kruhy, takže vy byste měli mít ten Klettersteig set na sobě nejpozději tam, protože Martin vytáhne nahoru to lano, zůstane lano, vy se podle toho lana budete se přidržovat, v pohodě nebudete na ně vyset a nahoře se tlaknete do toho kruhu, tam vás bude vyset takhle celý prozem, odvážeme lano, převážeme ho o vejš a zase půjdeme dál, což bude asi nejrychlejší způsob, jak se dostat na ty plotny. Tak se půjde tadyhle po té stráni, kde se jde takhle přistát, až k vršku, který je, jak ono charakterizoval, strmější, ale ty části, které jsou víc pohubu, které jsou jako ještě víc strmější, tak ty jsou odjištěný ocelovejma lanama. Zajištěný teda. Jsou zajištěný, takže v pohodě. Takže tam se zajistíte a přejdeme to, mineme, projdeme pod vrcholem Brašníkovu a půjdeme tamhle, on se milosrdně schoval do nohy, Niesbachhorn, takže už není vidět, to je on. Jo, takže na něj pak už vede cesta, ale mezi Brašníkovem a Niesbachhornem je dolec, který je bezpečný, trhliny jsou na něm, ale jsou vidět, protože je strašně málo počkej, jak je to dobře. To je kombinace dobrýho a špatného faktoru. Jsme jako ti ptáci z papíru draci, létáme v mracích a pak se vracíme zpátky tam, kde připoutaní jsme. Jsme lidské bytosti, z masa a kostí, jsme jenom hosti. Na tomhle světě přicházíme, odcházíme. A chceme mít jisto, že někde je místo, že někde je hnízdo, odkud jsme přišli a kam zas potom půjdeme spát. Že někde je domov, že někde je hnízdo, útulno čisto, někde je někdo, kdo čeká na nás, na návrat. Tam v dalekých krajích, v hlubokých mořích, v divokých řekách, ve vysokých horách, které je nutné přelétnout. Tam v nebeských stezkách, v zářících hvězdách, na cestách domů, v korunách stromů,
kde je možné odpočinout. Tam v dalekých krajích, v hlubokých mořích, v divokých řekách, ve vysokých horách, které je nutné přelétnout. Tam v nebeských stezkách, v zářících hvězdách, na cestách domů, v korunách stromů, kde je možné odpočinout. A dýmka míru stále hoří. Voňavé byliny a koření. Na nebi, na zemi i v moři. Velký duch dí nad svým stvořením. Ne, ještě nejsem u konce, ještě mám dost sil, abych vylovil mříže z téhle pozlacený klece a vyšel se svou duší do lesů a do skál, dál proti proudu ve špinavý řece a tam někde vysoko v horách našel starce, který hlídá oheň a vypráví příběh. Přisedl bych k němu pokorně a tiše. Mlčel bych a poslouchal, mlčel bych a poslouchal, mlčel bych a poslouchal. Indiáni ve městě, indiáni. Indiáni ve městě, indiáni ve městě, indiáni. Indiáni.